Já si myslím, že v dnešním utkání nevyhrálo lepší mužstvo a šťastnější. Myslím si, že jsme od začátku byli o malinko lepší. Tam jsme si na začátku vytvořili velký tlak, asi 4 minuty nebo kolik to bylo. Jsme tlačili soupeře, ale bohužel soupeř nás trestal po našich chybách. Když jsme přesilovce vlastně namazali na góla, pak nám na druhý góla beci trošku zaspali. A třetí gól si myslím, že byl šťastný, i když jako hráč tam byl dobře, domácí, který to tečoval a v podstatě to utkání si rozhodl. Jo. My jsme se snažili ještě s tím utkáním něco udělat, kluci dřeli, makali prostě na to, v jakým jsme stavu, že jsme dávali mužstvo dohromady pomalu na poslední chvíli a obranu nám tvořili 4 junioři, tak si myslím, že kluci zaslouží poděkování za ten výkon, protože ho odřeli, odmakali, ale bohužel nemáme ani bod. Tak jak se hraje? První třetinu nás opravdu hraje zatlačil na začátku neskutečně a měli jsme kliku, že jsme dostali žádný gól, bohužel hraje zela hokej a my jsme dávali góly. Byla první třetina, druhá třetina byla vyrovnaná, si myslím, kde ty soupeři oba měli stejné gólové šance a ta hra se nějak tak přelejvala nahoru dolů. V třetí třetině jsme se chtěli věnovat v obraně, ale začátek jsme měli docela dobrý, si myslím, tam jsme si vytvořili pár jako golových šancí, kdy jsme to zápas mohli rozhodnout. Bohužel jako Hradec na začátku zápasu, tak my na začátku třetí třetiny jsme nebyli schopni dát gol, ať už to bylo nemocností útočníků nebo dobrým brankářem nebo smůlou. Takže ten zápas se zdramatizoval, kdy Hradec využil přesilovku a snížil na 3-2. Samozřejmě v závěru zápasu Hradec byl zase lepší, tlačil. Ale jak to všichni znáte, když moc chcete, tak pak to kýžený štěstí nemáte a Hradec ho neměl. My jsme ho měli, že jsme góla nedostali a udrželi jsme to vší silou. A jsme rádi za 3 body doma s Hradcem, protože samozřejmě to bylo jedno místo a tím nám Hradec neutek, my jsme se s ním přiblížili a jsme rádi. Televize HB in Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HB in Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny.